Vážení posluchači, v přicházejícím roce 2023 vám přeji hlavně zdraví, jak fyzické, tak duševní. Bude ho třeba. Také vám přeji naději, která nás spojuje a kterou nám chtějí vzít. Naděje je jiskřička, která může zažehnout oheň a ukázat cestu a směr pro stojící na rozcestí a tápající. Také vám přeji hodně sil, nejen fyzických, ale i morálních. Na nich stojí naše budoucnost. Na naději a morálce bude záležet. Nepropadejme poraženectví a nevěřme falešným svědkům, síčkujícím nicotnost a tmu. Pokud máte pocit, že jsme neustále vystavováni zkouškám, tak říkám, ano, jsme, ale na nás každém záleží, jak ve zkoušce obstojíme. Co vám, vážení přátelé, dále přeji do nového roku 2023? Aby na jeho konci nikdo nemával zrazeným občanům unaveným kapesníkem. Abychom měli dost hrdosti a nezvolili si do čela státu nuly nebo deprivanty, jejichž jediným cílem je osobní prospěch a beztrestnost. Přeji této zemi a nám všem prosperitu a život v míru. Za válkou stojí vždycky peníze a ekonomické zájmy bank a korporací. Lidské oběti jsou pouhou statistikou, nic víc. Válka je vůl. Válka je výsledek neschopnosti komunikace a diplomacie. Proto je na místě mít v čele státu schopného diplomata a vlastence Jaroslava Baštu. Vám všem i vašim milým přeji v osobním životě radost a klid po celý rok. Tak to je ode mě všechno a skutečně to myslím ze srdce pro naše posluchače. Takže vzhledem k tomu, že jsem se zdržel při tom především pořadu, tak tě tady vítám. Já děkuji. Na nový rok, jak na nový rok, tak po celý rok. A já se připojuji k tomu přání s tím, že člověk si dává novoroční přání strašně dlouho. Vždycky jsme si dávali soukromá přání, že chci tamto, že chci zhubnout, že chci přibrat. To byly novoroční předsevzetí a přání, abychom to mohli splnit. V současné době jsme v situaci, kdy osobní soukromá předsevzetí a přání do nového roku 2023 ztrácejí veliký význam, protože se nám jedná o bytí či nebytí. My bychom teď měli svá soukromá předsevzetí a přání do tohoto roku a chování podle nich směřovat na celospolečenský záměr, na celospolečenský vliv a chování a jednání, protože co nás tady může čekat? Já jsem slyšel pana generála Pavla, slyšel jsem paní Nerudovou, přičemž u generála Pavla je jasný, že je zelený mozek. A my, kdo nejsme militaristi, tak víme, o čem hovoří. Paní Nerudová je ještě horší, protože to je člověk, který bude naprosto poslouchat veškeré příkazy. Ona už papouškuje teď to, co jí řeknou, že má říkat. Dopouští se v podstatě trestného činu pomluvy. Já jsem slyšel, Soňa to viděla taky, její nějakou tiskovku, nebo to byl nějaký rozhovor, kde označila SPD za extremistickou stranu. Vážení přátelé, naši posluchači, vy už z našich pořadů víte, že v České republice aspoň v uvozovkách bychom se měli řídit českými platnými zákony. A jedním z těch platných, stále ještě platných zákonů, českých zákonů je, že jakmile je nějaká skupina lidí, politická strana, hnutí, vybočující z norem, které určuje zákon, je extremistická,
je zakázaná soudem, nejvyšším správním soudem. To se stalo dělnické straně v roce 2009 a 10, kdy z ní dostali strach a hlavně si vzali, že tam byly fašizující prvky, ty skýni, kteří tam pochodovali nic než národ, což je německé a německé heslo, teda fašistické heslo, nacistické, a zakázali. Kdyby byla SPD a paní Danuše Nerudová. Čaputová. Já jsem chtěl na to Čaputová 2. Kdyby se měla řídit těmito zákony, protože nepředpokládám, že by to nevěděla, tak by tohle to nemohla vypustit z té své špinavé úst. Ano, no proto já jsem mluvila taky o té beztrestnosti, protože ano. Tohle je skutečně napaditelné a ona se spoléhá, že to vyhraje, že se stane prezidentkou a že bude beztrestná, protože samozřejmě ona jako rektorka měla zodpovědnost za to, co se na škole děje, věděla o tom a tak dále. Ona spoléhá, že ta komise vlastně výsledek šetření má někdy, myslím, 24. nebo 25. února, ten verdikt má být vynesen, takže kdyby se stala prezidentkou, tak jako jí to může být úplně volný, když to tak řeknu lidově. A jinak paní Nerudová je úplně ze stejného hnízda, jako je Fiala. To je taky přesně naučený, ona se naučí, něco odříká si to, jo, takový ti pedagogové, teď Fiala je pedagog, který se naučí ze skript a pak to přednáší svým žáčkům, no tak my jsme teďka tady náš národ, my jsme ti žáčci, kteří musí poslouchat tady toho učitele, který se naučil něco, okoukal, ofotil si to tím svým mozkem a vlastně se řídí tím, co si vyčetl, přičemž příště to klidně popře, protože on už si to ani nepamatuje. On jenom čerpá z něčeho a ví, že nemusí nést žádné následky, nic, že i veškerá média mu půjdou na ruku a všechno se pěkně zahladí, takže ať řekne cokoliv a popře potom i sám sebe, tak vždycky jim to projde a to je vlastně stejné i u Rychetského, že, který popřel vlastně zákon, který on navrhl a sám ho prosadil, tak on potom po čase klidně tam přijde s něčím jiným a popře sám sebe. Takže to jsou lidi naprosto bezcharakterní, kteří nemají žádnou zodpovědnost, ví, že jsou beztrestní, tak to se jim to žije, panečku, za peníze daňových poplatníků. Já bych trošičku to upravil. Ty jsi řekla pedagog. Já jsem ve svém životě prošel hodně učiteli, ale pedagoga bych spočítal na prstech jedné ruky. Máš pravdu, když se na to podíváš tímhle úhlem Protože pohledu. Protože špatný učitel nemůže být nazýván pedagogem. Pedagogem byl Jan Amos Komenský, podle toho byli některý učitele. Někteří, kteří byli skutečnými pedagogy. Ale pak byla spousta učitelů a všichni známe to ze školy, všichni jsme chodili do školy, každý z nás různě dlouho, ale chodili. Že tam byli kantoři, pro které bychom cedili krev a pak tam byli kantoři, kterým jsme se potají smáli, protože byli směšní. A nebo jsme je neměli rádi. Takže já nemůžu říct o panu Fialovi, že by byl pedagogem, a nemůžu říct po paní Nerudovou, že by byla pedagožka, protože ty mají do skutečných pedagogů odpovědných za svá slova, za své jednání a konání, nejenom před společností, ale i před svým svědomím. A jestliže oni řeknou takový nesmysl, o kterém musí vědět, že to je nesmysl, ale jenom to má nařízeno od těch loutkovodičů, pak to není pedagog, ale tlučhuba. A já odmítám mít na prezidentském úřadě tlučhubu, ať už v sukních, anebo v kalhotech.
Dobře, tak ty jsi tady udělala definici pedagoga, to je skvělé, takže jenom je to takové květnatější, co jsem řekla já, ale je to ve výsledku, je to prostě to, že tenhle člověk nemá svoje vlastní myšlení, to není jeho úvaha, to je jenom, on se vždycky chce a má potřebu momentálně zalíbit. On vlastně každému slíbí cokoliv. Přijede do Maďarska, bude se tam tvářit přátelsky a vstřícně a pak přijede do Bruselu a popře to, co řekl v Maďarsku a bude se tvářit přátelsky a vstřícně, uhladí si patku, ta jeho image, to prostě bez ní by asi on byl celý nesvůj. On potřebuje takovýhle mít rituály, že je načančaný, namakeupovaný a pak si připadá, že je dokonalej. Takže asi tolik teda tady k osobě Petra Fialy, co by vlastně takové, bych řekla, on je takový vzor pro tu Nerudovou. Je to stejný hnízdo, ze stejného hnízda. Stejní lidé tam stojí. Lidé, kteří věděli, že Fiala uspěl, tak de facto je tohle něco podobného v sukních. Stejný scénář jako na Slovensku, Čaputová. Já tam vidím zatím pravdu Sereše, vidím za to sudoto německý Landsmannschaft, peníze od tady tu. Takže takhle já to cítím. Český národ za poslední rok a půl prošel dvěma zkouškami. Neuspěl. No. Zklamal. První neúspěch, tragický neúspěch, byly sněmovní volby. Kdyby tehdy uvažovali lidé tak jako dnešní, dneska kolikrát uvažují, zase mylně, tak by se tahle pětikoalice nikdy nemohla dostat k moci. Druhá událost, druhé selhání českého voliče, českého národa, bylo, musím říkat, už v loni, v roce 22 na podzim v komunálních a senátních volbách, kdy se přes dílčí úspěchy, SPD tam mělo nárůst asi o 200%, tak to byl dílčí úspěch, tak se nic nezměnilo. Ono se říká v českém přísloví do třetice všeho dobrého. Já jsem si to otočil a prosím a apeluju, říkejte to všem kolem dokola. Každý člověk se říká průměru s 50 lidmi. Tak to říkejte všem dokola. Prosím vás pro Boha, nedopuste se toho, abychom mohli říct do třetice všeho zlého. No, myslím, že už bychom to tady asi ani pomalinko nemohli říkat. To, pokud by toto se stalo, tak veškerá alternativa podle toho nového návrhu toho zákona by skončila, protože by nás mohli trestat i za to, když řekneme, že se nám nevylíbí tahle vláda. Nejhorší je, že když s něčím vyleze Brusel, tak u nás je takové typické pro tuhle kotlinu, že papež chce být papežtější, teda chce být ještě papežtější než papež. Jo. Vždycky někdo s něčím přijde, takže vlastně to ještě vylepší k horšímu a ve finále potom ten zákon je ještě strašnější, než co navrhl Brusel. Včetně třeba, když se podíváš i na cokoliv šáhne tato garnitura, tak prostě to zhorší. Podívejme se za stropování energií, podívejme se na cokoliv. My jsme vlastně na tom nejhůř z Evropy. My jsme dopadli, my jsme v žebříčku toho propadu nejhorší. A to je i díky tomu ředitelství, které je zřejmě geneticky tady zakódováno. Podle posledních výzkumů si kandidát SPD Jaroslav Bašta vede stále víc a víc, získává příznivců. Tím, jak je víc v televizi, tím, jak lidi ho poznávají. A znova musím potvrdit slova Tomia Okamury. Jaroslav Bašta má způsob hovoru vrozený. Je jeden z poznávacích aspektů lidské osobnosti, je i způsob řeči.
jsou lidé, kteří mluví překotně, jsou lidé, kteří jsou vrozenými rétory, jsou lidi, kteří rychleji myslí, než mluví, ale přitom jsou velice inteligentní, velice rozumní, skvělí. Takže nejhorší, co je malověrnost. Malověrnost zabila už mnoho národů, civilizací, etnik v historii. Proto říkat, radši budu volit jistotu Babiše, než abych nevolil nejistotu Baštu. To je přesně cesta do pekel. To jsou ti falešní svědkové, o kterých jsem já mluvila, který tady tímhle apelují, ale to nás nesmí zvykat. My musíme mít v sobě dost morálních sil a vědět, že tuto šanci my nesmíme promarnit. Je to, jak jsi říkal, ano, jedna z posledních šancí, které třeba budou. Ale proto nám musí záležet. Tady opravdu velkou roli bude hrát právě morálka, vlastenectví a ne takové to falešné vlastenectví, které pak ve výsledku ti řekne vlastenec, že lidé nemají chodit k volbám a dokonce jsou to i lidé, kteří třeba tady u nás vystupovali. Tak já jsem z toho zhrozená. Na jednu stranu si říkám, že je v pořádku, že jsem ráda, že jsem poznala, jací ti lidé jsou, protože pakliže tě někdo jednou zradí, může za to on. A pakliže tě někdo zradí dvakrát, můžeš za to ty a tím se určitě tady budeme řídit a ti, kteří nás zradili, de facto myšlenku, tak ti už u nás vystupovat nebudou. To jen tak na okraj jsem chtěla říct, protože bohužel i takovéhle názory tady existují. Nechoďte k volbám, něco příšerného. Ano, to říkají lidé, kteří v podstatě jsou buď zaplacení pětikolkou, anebo z nich hovoří z nějakého důvodu čirá nenávist. Je to nenávist vůči SPD. Oni vůbec neberou v potaz, nechtějí brát v potaz, že skutečně Jaroslav Bašta je tady jediný skutečný vlastenec. A oni dokonce, představ si, Vladimíre, že i jsem se dočetla, jako, a co vlastně teda udělal ten Jaroslav Bašta prostá, co dělal. On toho udělal hodně. On vystupoval u nás po celou dobu, vlastně, co existujeme, tak tady průběžně vystupoval a navíc třeba s Karlem Jankem měli takovou akci, že oni objížděli představitele nějakých těch malých stran mimoparlamentních a snažili se je ještě před parlamentními volbami spojit. Byla to taková akce právě, aby to nedopadlo, jak to dopadlo, aby ta pětikolka neměla ten obrovský náskok 108 poslanců. Takže říkám, Jarda Bašta spolu s Karlem Jankem objížděli a burcovali a bohužel teda k tomu nedošlo, že ty vlastenecké síly, že se nespojily. Budiš to mementem, to, co se stalo, a doufejme, že ještě budou volby někdy svobodné a že si ta vlastenecká síla, že se sjednotí na jednotné kandidátce a že uspějí ve volbách. Doufejme. Tak, v první řadě je potřeba říct, lidi si strašlivě pletou způsob volby. Volby do poslanecké sněmovny, tam se zahodilo 1 170 000 hlasů, z nichž největší procento mandátů z ní získala vítězná strana a podvodem to byla pětikolka. Takže oni, kteří nechtěli volit pětikolku, ale volili strany, o kterých se dalo předpokládat, že se nedostanou přes 5% kvorum, de facto podpořili vznik této vlády protilidové, protičeské pětikolky. Volby do hlavy státu jsou většinovou volbou. Hlas, který dostane kterýkoliv kandidát z těch 9, nebo 8, nebo kolik jich vlastně je, tak ten
zkrátka není, jako by nebyl. Počítají se jenom hlasy těm dvěma kandidátům, kteří se dostanou do druhého kola, pokud některý z těch kandidátů, z těch devíti, nezíská hned v prvním kole 51%. Ano, víc jak 50. Pak by druhé kolo nebylo. To znamená, že ti, kteří říkají, budu dávat na jistotu na Babiše, aby můj hlas nepropadl, se velice a hrubě mýlí. Protože oni podpoří člověka, který nemá pro tento národ, pro tento stát vůbec žádnou slabost. On nemá rád Čechy, on není Čech. Jak může mít vztah k něčemu člověk, který není odsud zrozen, který tady nemá předky, který tady nemá hřbitov, který tady nechodí nikam za svými předky a nemá na co navazovat. Je to člen Aspen Institutu. Prosím vás, uvědomte si jednu věc. Volbou Babiše volíte Aspen Institut, volíte válku, protože není vyloučeno, že Babiš, kdyby byl prezidentem, tak tu eventuální válku by podepsal. Stejně jako ti ostatní z té pětikolky. Další věc. Uvědomte si, vážení přátelé, jednu podstatnou záležitost. Sonja tady mluvila o tom, že by se v příštích volbách měli vlastenci spojit do jednotné kandidátky. To se nikdy nestane. Bohužel. Ale pokud se nestane prezidentem Jaroslav Bašta, který slíbil veřejně, že v případě svého zvolení by odvolal premiéra, na což má ze zákona právo, tak pak už by svobodné volby nebyly. Tak jako nebyly svobodné volby při poslední volbě amerického prezidenta, kdy většina lidí, podle všech informací, které máme, chtěli Trumpa, ale Deep State si tam nasměřoval figurku nesvéprávnou. Ano, poslušnou. Jo, poslušnou. A toto by dopadlo, jestliže by byl prezidentem kdokoliv jiný a neodvolal by tuto vládu, tak do konce svého volebního mandátu tady máme po svobodných volbách. Za prvé, už se uvažuje o... Teďka mluvíme o volbách, nemluvíme o životu lidí, k tomu se dostanu. Uvažuje se o korespondenčním hlasování, dokonce se uvažuje o elektronickém hlasování, což by bylo živnou půdu pro podvody a stalo by se to, co funguje celá desetiletí, už v podstatě od roku, no staletí, ve Spojených státech, kdy se dostane vždycky s třema výjimkami se dostanou kandidáti Deep State. Protože oni tam dají z jedné i z druhé strany. Byly ty tři výjimky, byly, kdy se jim zvrhli. Jeden byl Kennedy, druhý byl Nixon, který musel odstoupit kvůli vymýšlený aféře Watergate, připravený na něj. No a třetí byl Donald Trump. Ten se jim jaksi vymknul. A teď se podívejme, že tady máme člověka, který jasně řekne dopředu. Já bych nikdy nevyhlašoval a nezatahoval Českou republiku do války. Uvědomte si, vážení, vy, kteří jste ve vojenském věku a jak to tak koukám nebo na té Ukrajině, děti. Tam už bude pomalu věk do 60 let braný. Ano. Protože už jim docházejí ty lidi. Tak byste mohli být taky zmobilizováni a posláni jako kanonenfutter. Jaroslav Bašta řekl jasně, že on to nepodepíše. Ale hlavně jasně řekl, že pokud bude zvolen prezidentem, odvolá tuto vládu podle toho článku ústavy, která mu to umožňuje. V podstatě to potvrzují někteří ústavní právníci, jiní, kteří zase tlučou na stranu pětikolky, tak to zpochybňují, to je celkem logické. A v každém případě ta válka tady je kousek od nás a je velmi nebezpečná.
protože naše vládní garnitura si ji adoptovala, přímo si ji hejčká tu válku, posílá tam zbraně a samozřejmě tím pádem ji prodlužuje. Že? Čím víc zbraní, tím víc mrtvých a tím delší dobu to potrvá. A Vladimír v současné době ještě navíc se uvažuje o zbraních toho dlouhého doletu a uvažuje o tom Velká Británie, uvažuje o tom i Spojené státy, o tom uvažují. A představitel Ruska Vladimír Putin řekl, že v případě, že některá z těchto zbraní dlouhého doletu se zasáhne Ruskou federaci, takže nebude váhat a de facto ten stát, který tam ty zbraně na Ukrajinu poslal, bude se sám sebe zavleče do války. Je to obrovské nebezpečí, které tady je. Já se vracím k těm volbám, ještě jsem to nedořekl. To znamená, že vy, kdo nechcete, aby tady vládla ta pětikolka, musíte volit Jaroslava Bašta. Kdyby nás bylo málo, tak ten hlas se nikam nestratí. Zkrátka není. Nemusíte taktizovat. Protože pokud by tam byl Babiš nebo kdokoliv jiný, je to prašť jako úhoď. Jeden za 18 a druhý bez dvou za 20. Podívejte se, jak hlasovalo ANO. Hlasovalo ve všem, hlasovalo s Fialovou, v důležitých věcech s Fialovou vládou. Kdy to není opozice. Ne, to jsou za prvé a za druhé, vážení přátelé, existují už nyní kuloárové rozhovory mezi Babišem a Fialou, protože i Fialovi vadí některé koaliční strany, především STAN, protože ten se chová jak utržený z řetězu a STAN není nic jiného než organizovaný zločin, který se dostal do vládních křesel. Oklepal se. No, ten se vždycky oklepe a organizovaný zločin se vždycky oklepe. Ten se nikdy nezničí, ten se vždycky oklepe. A teďka budeme mít zase ministra životního prostředí, kterým se prokázalo, že kšeftoval s byty. A nikomu to nevadí. Jo? Rakušan jako předseda STANu tak musel vědět o tom, co se tam děje na tom Prahu, na té Praze a nic se nestalo. To znamená, že jste organizovaný zločin a ten se vždycky oklepe. Ruka ruku meje. To Fialovi už vyčítají ti staří pravověrní odesáci, a tak už se vedou tajné kuloárové rozhovory o tom, že kdyby náhodou tato vláda padla jakýmkoliv způsobem, že by se mohli spojit ODS a ANO a ejhle, oni by měli většinu. Oni by měli taky většinu. Protože totiž jak Fiala, ODS, tak ANO a Babiš jsou na jedné lodi, vážení. Já jsem si to neuvědomoval. Já jsem taky říkal, že bych volil menší zlo. Pak jsem si vzal materiály, začal jsem studovat, jak hlasovalo ANO. A říkal jsem si, ty chlape, jak se starej, tak seš pitomej. Vždyť menší zlo tady neexistuje. Dokonce se tím nechal zblbnout i tak analytický mozek, jako já Radim Balenčík. Tady nemáme jinou šanci, než prosadit Jardu Baštu. No tak Radim Balenčík určitě jako dospěl tak ke stejnému závěru jako ty a tak, jak si uvažoval, tak určitě většina našich posluchačů také uvažovala, také si probrala všechny možné eventuality, strany a tak dále, všechna fakta. Tady neexistuje menší zlo. A přesně tak dospěješ k jedinému závěru. Ano, tady existují dvě možnosti. Buď vyhraje prezidentské volby Jaroslav Bašta, a zůstane nám naděje, že tady ne... O té jsem mluvila. Ano, zůstane nám, no, protože já navazuju na to, co jsi říkala. A nebo nevyhraje Jaroslav Bašta a přijdeme i o poslední naději, kterou nám ještě legislativa umožňuje. A to si vážení musíme uvědomit. Já vím, že teďka hovoříme k lidem, kteří to vědí. Ano. A ti, kteří uvažují jinak, nás neposlouchají. Ale proto sociologové to mají spočítané, že každý člověk se během svého života baví přibližně s 50 lidmi. Takže
kdyby 1000 lidí, našich posluchačů, se bavilo s 50 lidmi o tom, co nám tady hrozí, tak ti lidé, kteří nás neposlouchají a kteří nejsou informováni, tak by mohli prohlédnout. Protože, vážení, tato vláda už uvažuje o tom, a není to žádná konspirace, není to žádná dezinformace, uvažuje o tom, že změní drastickým způsobem domovní daň. To jsme mluvili, ano. Mluvíme o tom pořád. Je to pořád v jednání. Pořád je to v jednání. Oni se toho bojí. A toto by se dalo zamezit jedině tehdy, abychom nepřišli o své baráky, tím, že by tato vláda byla odvolaná. Nikdo jiný tady není, než ten, který to veřejně slíbil. Jenže ty jsi teďka mluvil taky o tom, že v podstatě ODS a ANO by se mohly stát koaličními partnery. To je víc, a je pravda, že pokud by byl Jaroslav Bašta prezidentem a vládu odvolal, tak tady je pak možná tady ta eventualita, protože bude muset pověřit zase představitelem té nejsilnější strany, aby se stavil, aby tam byl další pokus o sestavení vlády, takže i tohle to tady je. Ta situace vůbec není růžová a jako tady jsou různé možnosti, že? Jaroslav Bašta by musel podle preferencí zatím by musel jmenovat premiérem, pokud by se nedostal na prezidentskou funkci, Babiše, protože to bude nejsilnější strana eventuálních předčasných volbách. Já jsem přesvědčený o tom, že potom, co tato vláda předvedla za ten rok a půl, tak už by tu většinu nezískala. Jenomže oni už by tady nebyli svobodné volby. To si musíme furt uvědomit. Oni dělají všechno to, co chce Brusel, co chce Washington. Ten nemá zájem na to, aby se jim taková malá kolonie, jako je Česká republika, postavila a začala si bránit svoje vlastní zájmy, začala bránit a chránit zájmy svého obyvatelstva a zároveň by tím hodila vidle do neskutečného drancování naší ekonomiky. Ještě bych chtěla říct, že Jaroslav Bašta je jediný, který vlastně kandiduje protože má na srdci blaho, jak tady toho státu a lidí, je jediný, který takhle přemýšlí, taky jsem o tom mluvila. A on by mohl opravdu žít spokojeným, klidným životem. My jsme ho přemlouvali. Vzpomínáš si, to už je před nějakou dobou, před půl rokem, ještě víc možná, kdy jsme o tom mluvili a on moc dobře ví, že jako kandidát má těžkou roli a jako prezident by byl vystaven šíleným útokům. On si to všechno musel zvážit, ale protože on je de facto jediný, jsme říkali, seš jediný, tak musíš. Takže do toho šel vědom si těch šíleností, které na něj budou čekat v případě, že bude zvolen. A vemte si ještě, co je za člověk Jaroslav Bašta. Ještě to tady nezasnělo. Řekne vám to každý politický vězeň. Každý politický vězeň vám to potvrdí. Že po dobu svého věznění je vystaven neskutečnému tlaku na to, aby změnil své názory, aby se otočil na tu stranu toho vládnoucího establishmentu a z podobu celého toho vězení, tam do těch lidí je to tlučený a nucený do toho, aby se otočili. Jde to tak daleko, že mu řeknou, když to co si tvrdil, odvoláš, dostaneš lepší stravu, dostaneš lepší prostory k míst bydlení, tedy k tomu vězení, a je docela možný, že zkrátí se trest. Jarda Bašta nepodlehl, nenechal se uplatit, nenechal se zastrašit a tvrdošíně trval na svých názorech. I přesto, že věděl, že si to bude muset odsedět. Ano, rok a půl de facto. Jo? Po zkrácení trestu. No ano. Takže když potom viděli, že s tím nic neudělají, a takovýto člověk by nepodlehl, aspoň já jsem o tom přesvědčil a známe ho dlouho,
by nepodlehl nějakému nátlaku médií a já nevím čeho ještě. A navíc, podívejte se, jak ti lidé oproti tí ostatní kandidáti, jak lžou. Co řekla paní Nerudová? Že Bašta, myslím, že to byla Nerudová, že pan Bašta, nebo to napsali někde v novinách, prohlásil, že jsou svazky na Babiše a Pavla v Moskvě. No, ono to je trošku jinak. To byl už starší pořad, kde ten reportér kladl panu Baštovi nějaké otázky. Takže to, co takhle oni vytrhli z kontextu a dávají to do jeho úst tak, jak to dávají, údajně zazní, tak neřek to tak. Ne, neřek to tak, neřek to tak. Ne, oni prostě musí vytáhnout, vyšťourat, ale oni to, kdekoliv, ale co si budeš zmanipulovat. Teď oni, vem si, jak psali o Tomiovi Okamorovi v souvislosti s naším rádiem, že nás ani nezná v podstatě, já nevím, co ještě. No. A když jsme mu teda se ho ptali, když jsme si to přečetli na tak Seznam zprávách, tak mu říkali, že se mnou nikdo nemluvil. No. Oni si to vymýšlejí. Oni lžou a vymýšlejí si. Oni nic jiného nemají. Oni neustále lidi znejisťujou a někdy je to opravdu těžké přijít na to, že je to jinak, že je to polopravda nebo že je to lež. Je nutné umět číst mezi řádky, znát třeba ty lidi a vědět, čeho jsou a nejsou schopní, protože Jaroslav Bašta, a to si všimněte, když se ho někdo zeptá, tak on se chviličku zarazí a pak mluví. On si to vlastně celé okamžitě to má v hlavě, zanalizuje a mluví, má to hlavu a patu, přesně se k tomu vyjádří. To není žádný mluvka. To je člověk, který přesně ví, co říká. Na rozdíl od Fialy, na rozdíl od, no, nebudu mluvit o ministrech ze STANu, protože ty lžou, i když zdraví, protože oni přijou někomu dobrý den a přitom by ho nejradši zapíchli. Takže Andrej Bašta je jediný. Ale já tady mám SMS-ku, ano. I když tenhle ten pořad není s interakcí, protože to je jenom hodinka, tak tady to musím přečíst. Pane Kapale a paní Zikmundová, teď se mi to... Nevím, jestli je dnes prostor na SMS, ale já vám přeji co nejvíce štěstí, zdraví a výdrž v novém roce. Ať nás Bůh chrání a lidi se proberou a dohlédnou za okraj talíře. Pan Bašta je jasný kandidát, ale poslouchala jsem Březinu na XTV, netoužím po něm, ale mluvil o americké agentuře, co se nám motá do voleb. Je-li to tak, je to hnus. Naši obrozenci se musí v robě obracet. Pan Hitler a spol se v pekle radují. Ať se vše k dobrému obrátí a Fialova sebranka, Evropská unie i vláda USA skončí a nejde v pekle. Moc a s ústou vás všechny vlastnice zdravím. Blanka T. z Brna. Děkujeme moc krát. Takže děkujeme paní Blance, je to pravda, co napsala tato, no, protože, ano. A teď jsme zase u dalšího problému. My jako kolonie, v podstatě musíme ještě říct, jaká jsme kolonie. My jsme kolonií Německa. A Německo je kolonií Spojených států. Tím, kdo rozhodují o Německu, o Evropské unii, vůbec už nehovořím o nás, tak jsou Spojené státy. Evropská unie vznikla jenom s dobrozdáním Spojených států, protože každý kancléř, hlavním činitelem evropského společenství nebo Evropské unie je Německo. Je to tak? Každý kancléř, který je zvolen, tak ještě předtím, než je zvolen, než je určen ke zvolení, musí projít výběrem ve Spojených státech, někde v Langley nebo kde, u Deep State. Jasně. A teprve potom smí kandidovat a potom je určen k tomu, aby vyhrál. Ne, aby byl zvolen. Je určen k tomu, aby vyhrál. Jako paní Čaputová. Půl roku před volbami ji nikdo neznal. Byla určena, aby vyhrála. Jako pan Scholz. Jako pan Scholz. Každý kancléř, když je zvolen, musí si jet z pronotičky do Spojených států. Takže my jsme pod dvojí knutou. Pod tou přímou,
to si Německo, a pod tou vrchní knutou, bičem otrokáře, a to jsou Spojené státy. Deep state. Jo, deep state. A teď vám řeknu ještě jednu věc, vážení. Proč je nutno volit Jardu Bašku? Teď tady psala paní Blanka, že poslouchala něco jiného ještě. Je tady celá řada webů vlastenecky zaměřených, je tady celá řada rádií, televize, k některým můžeme mít výhrady, nemůžeme mít výhrady. YouTuberů a já nevím, co ještě. Ale jedno mají společné, a to, že se snaží o to, aby tady ta společnost naše byla lepší. Tím, že nebude zvolen Jaroslav Bašta prezident, tak se dají volné ruce k tomu, aby prošel zákon o tom, těch dezinformátorech. No, ano. A oni nás bič tímto zákonem na alternativu zavřou. Oni nás zruší, oni nás zničí, protože to do jejich vyloženě vyčúraný název trestného činu podpora nebo popírání genocidia. Pod tím si představte si, že tady byl odsouzený člověk, jako podporoval genocidium na Ukrajině jenom za to, když řekl někde veřejně, že ten Putin 8 let trpěl to ostřelování Doněcka a že není agresorem. A už byl odsouzený za to, že podporuje ruskou genocidium Ukrajiny. Tady to je totiž tak gumový, že nás všechny zavřou. Ale nemyslím, že vám nás zavřou třeba do vězení. Protože se tady nectí ústava. Ne, tady se nectí zákon. V Americe se to stát nemůže, Vladimíre. Ale tam je jiný systém, ale... Tak je uzavíre. Podívej se, jak dopadlo soukromý rádio, který pomohlo Trumpovi vyhrát volby tehdy. Mělo v průměru 60 milionů posluchačů a dneska neexistuje. Zničili ho, zavřeli ho. No, podporovalo ho taky oni se jmenují Fox News. Ano. Ty teda existují nadále. Oni se potom tak jako odvrátili, přežili to. Teď jsou poměrně tak jako vlastenecky a pro trumpovsky zaměřený, i když jsou teda opatrnější, ale všechno tohle to taky vyšlo najevo v rámci toho, že koupil Twitter Elon Musk a zveřejnil určitý informace, takže to víme, že tady byl záměr a že to bylo nařízeno z vyšších míst, aby nesměl být na určitých sítích Donald Trump, aby ta jeho kampaň měla trhliny, aby neměl takovou sílu. Že? Takže všechno, aby ho umlčili. A tím, že by, to je ten další naše přání do tohoto roku, aspoň moje, aby český volič, český národ prozřel, aby se mu otevřely šupiny na očích, aby se podíval na to opravdu, jak to je. Při dvou předešlých volbách prezidentských projevil český volič, český národ, pud sebezáchovy. Protože zvolil Čecha jako poleno, byť taky nebyl nijak skvělý, Zemana, na místo Číra Schwarzenberga, což bylo úplně směšný. Kníže klidu blíže, no tak to je takový protimluv, jako laskavý dobrodinec milionář nebo zaměstnavatel, který by nechtěl od lidí žádnou práci, dával jim peníze za nic. A při druhé volbě tam byl zase pan Nevím, stahovač králíku a čamrda, Drahoš. Trapná osoba. Naprosto trapnej, který se ukázal, jak je schopný teď v Senátu, když o něm nikdo neví. Já jsem se ptal Jardy Doubravy, ještě když tam byl, co dělal Drahoš. Drahoš už říkal, ten tam jakoby není. No to je další figura, prostě je to jenom taková figura do počtu. Jenom marioneta. Jasně. Jako je paní Nerudová, jako je Pavel, no, jo, a jako jsou další. To byl takový vděk a samozřejmě s tím, že tam bude podporovat určité věci, že lobbysti se tam o to zasadili, aby byl zvolen a prosazoval prostě jejich zájmy, ale je to jinak člověk. Ale tam nevystupuje nějak k ničemu. Ale on jako jo, taky něco tam bylo. Když mu něco připravěj, takhle, ano. Tak to řekne. S vlastní myšlenkou nepřijde ten člověk.
No nepřišel, ani když byl jako šéf akademie věd, tak v podstatě také s ničím novým nepřišel. No, on je podepsán pro 13. No, ale proč? Protože jinak by to neprosadili tí, co to vymysleli, tak ho tam musí důvíc jako spoluautora. Je to svinstvo. No ale to je jedno, draho, že je odepsaný. Takže vážení, moje jedno z mých vroucných přání pro tenhle ten rok 2023 je, abychom v tom lednu při té volbě prezidenta, abychom otevřeli oči. Abychom si sundali ty růžové brýle, které nám nasazuje pětikolka. Abychom si uvědomili, o co jsme už přišli o penězích, jaká je inflace. Všechno to je, jaká je cena elektřiny, jaká je cena plynu, jaký jsou ceny pohonných hmot, jaký jsou ceny potravin, jaký jsou ceny všeho. Zatím za vším je naše vláda. A jestliže bude mít tahle ta vláda, která má jeden jediný úkol zničit Československo, to by zmizelo z mapy. My bychom se rozpustili do Německa. Jestli to má za úkol a bude mít ještě prezidenta, který jim to bude pomáhat, ať je to Babiš, Nerudová, nebo Pavel, nebo kdokoliv jiný, tak je to konec. Bambu s námi. Takže prozřeme a vykašleme se na to, já budu volit na jistotu. Když si většina z lidí, kterým se jedná o tuhle zemi, řekne, já budu volit toho jediného správného, tak ten Jarda se do toho druhého kola dostane a kdyby byl ve druhém kole proti Babišovi, tak jsem přesvědčen o tom, že má velikou šanci. Ano, já taky. A má velkou šanci dostat se i do toho druhého kola, protože skutečně, pokud budou voliči SPD volit Jaroslava Baštu, tak ta naděje tady obrovská. Vždyť preference SPD teď jsou kolem 13%. A to samozřejmě ještě je otázka, kolik mu teda tam upírají. Takže já se domnívám, že i ve spojení s Trikolorou a s dalšími subjekty, které vyjádřili podporu Jaroslavu Baštovi, že ta naděje dostat se do druhého kola je skutečně velká a reálná. O tom všem se budu bavit už zítra, ano, od 19 hodin s Jardou Baštou, a proto, že neměl jiný den čas, my jsme byli původně domluveni na středu, pak zjistil, tam je nějaká velká debata, myslím, na Primě. Na Primě. Takže měl jediný volný den a to byl pondělí. Takže už zítra od 19 hodin do 21 si tady o tom všem, co si povídáme, tady budu povídat s panem kandidátem. A vy, vážení posluchači, se můžete se ho zapojit. Na všechno možného. Mm-hmm. Protože v druhé polovině vám budu odpovídat, samozřejmě, jako vždycky. Já tady mám ještě jednu prosbu. Ty jsi mluvil o tom, že každý člověk mluví zhruba s 50 lidmi ve svém okolí a tak dále, může nějakým způsobem ovlivnit. Spousta starších lidí nemá internet, brání se tomu. A tito lidé jsou odkázáni na lži televizi. A obraťte se na své sousedy, na své přátele, na své rodiče a vysvětlujte jim, o co vlastně tady jde, protože oni to nevědí. Já jsem se právě s tímhle přístupem sama setkala u svých známých, kteří nechtějí mít internet, jako jsou to starší lidé, prosím, takže oni vlastně nemají jiné informace než ty z mainstreamu, televizního mainstreamu, a říkají, že je to strašné, co tam říkají, oni si to uvědomují, ta starší generace má srovnání, dokáže si to přece jenom porovnat, jo, ale neznají kandidáta Jaroslava Baštu, protože tam téměř nevystupoval, že bránili mu v tom, aby se aby se zviditelnil. Takže prosím, obraťte se na tyto lidi a ještě jednu věc promluvte s nimi. Jsou to většinou starší lidi. Většinou jsou to, kteří nemají internet, tak no, jsou no, to no, lidi vyššího věku. A říkejte jim, co nám hrozí. Právě tito lidé jsou nejvíc ohrožení tím, co na nás chystá ta vláda. Nejvíce ohrožení. Většinou nemají velké úspory,
většinou z těch důchodů sotva vyžijí. A jakmile by se udělali ty daně? A mnozí mají právě nemovitost. Tak by přišli o ty svý baráčky. Ano, nebo byt. A nebo i byt, jestli mají ano, vlastní. Ano. Ale jsou taky názory. Jsem dostal SMS-ku, já nic nemám, mě nic nevemou, já bydlím v nájemním bytě. Ale ten nájemní byt, patří někomu. Kdo, majiteli. Komukoliv, který... ať je to město, stát, nebo soukromý majitel, někomu to patří. A ten dostane takový veliký daně z nemovitostí, takže ve finále... že to samozřejmě zaplatí nakonec ti nájemníci. Jistě. Ve formě nájemného. A tak jestliže teda ten člověk tam píše, já nic nemám, já jsem v nájemném bytě a platím nějakých 10 000 měsíčně nájem, sakra potom ty daně z nemovitosti, až to udělají ty tržní procento dvě, nebo kolik to uvažovali, Piráti uvažovali dokonce o dvou, z tržní ceny. Ano. Tak nebudete mít 10 000 nájemný, ale budete mít 40 000 nájemný. No teď v Praze je třeba 20 000 nájemné, jak jsem se dočetla. To zaplatíte. Tak si to vemte, jednou tolik. Pokud tahle vláda neskončí, pokud tuhle tu vládu neodvolá Jarda Bašta, tak toto na nás, na všechny dopadne jako kladivo na čarodějnice. Hmm. No a nakonec konců, pokud tam bude Jaroslav Bašta jako prezident, odvolal by vládu, ODS udělala koalici s ANO, no tak prosím, ať se předvede pan Babiš v této koalici, co dokáže, jestli teda bude lepší. Teď může na to dostat prostor. Já si myslím, že on jako prezident, to není člověk, který by tam měl být. A ty si o tom mluvil, že má jiné kulturní vzdělání, že je vzdálen kultuře našeho národa. Nezná, lecos nezná, prostě si tím neprošel od těch dětských kalhotek až do dospělosti jako my. Takže tam jsou mezery. A já si myslím, že mě osobně tam teda sedí víc Čech jak poleno. Ano, to byl přece důvod, proč jsme národ volil, a byl jeden z argumentů, proč volili Zemana lidi v první volbě, než Schwarzenberga, který měl 5 nebo 6 občanství a nebyl nikdy doma. Ano, ano, je to tak. Jinak, vážení posluchači, chtěla jsem vám všem poděkovat za vaše přání, která jste vyjádřili. Moc nás to těší, opravdu jsem byla překvapená a dojatá, protože je to moc, moc hezké, když víte, že tolik lidí vám přeje něco pěkného, tak i my vám přejem všem hlavně zdravíčko a v tomto roce, jak je člověk naučený, v tomto roce, aby se nám všem splnili naše přání a očekávání a abychom byli zdraví, abychom to všechno vydrželi a jak jsem říkala, na konci roku, aby nám nikdo nemával nějakým šátečkem neboli umouněným kapesníkem a abychom nebyli tak zklamaní z prezidentování někoho, jako jsme byli teďka vlastně na konci Zemanova období. Ano. Takže já taky děkuju všem a musím se přiznat, vážení přátelé, že když tam Soňa řekla, že dá na náš Facebook to přáníčko na Silvestra, tak já jsem si říkal, no tak ono to bude lepší dát na Nový rok, protože na Silvestra tam nebudou lidi chodit. A Soňa říkal, ale budou. To měla pravdu, já jsem se mýlil. Protože jsem s údivem zjišťoval, kolik lidí na to reagovalo. A dodnes to teďka na to reaguje. Takže vám všem děkujeme za to, že nás podporujete, že nám všichni, nebo většina, no všichni přejete, aby nám ty naše starosti dobře dopadly. Ale vážení, já vám všem za to děkuju a zároveň vám upozorňuji na jednu věc. Jedná se i o vysílání Svobodného rádia. Pokud by se prezidentem nestal Jaroslav Bašta, je pravděpodobné, že Svobodné rádio bude umlčeno. A pokud se stane prezidentem,
Tak máme přislíbeno, že bude i nadále vystupovat na Svobodném rádiu. A zítra to tady jako, v přímým přenosu jako prezident. Znova řekce, ano, ano. Tak, takže děkujeme moc krát, opravdu jsme byli potěšení. Já jsem potřebovala ten kontakt s vámi, to, aby jsme věděli o sobě, proto jsem trvala na tom, aby už se to tam dalo toho 31. No, sám. Jasně. Takže myslím, že úsměvem zakončíme dnešní hodinku. A říkám, ještě jsem k tomu chtěla také dodat, děkujeme vám za podporu, za to, že vůbec můžeme existovat. Je to důležité, jsme celý tým, který na tom pracuje, a já jsem ráda, že se vám líbí pořady se Zdenkem Chytrou. Zdenda je prostě skvělý kluk a máme ho hrozně moc rádi. A samozřejmě i Moniku, která vystupuje se mnou, anebo samostatně, taky Janičku Hruškovou, také zdravíme. Votavu. Ivana Votavu a jeho perfektní referáty a fejetony, je také velice prostě šikovný, má invenci, tak je to úžasný mužský. Takže prostě všem děkujeme, že jsme my s vámi a vy s námi a vůbec celý ten tým, že takhle spolupracujeme. Je to totiž důležitý strašně moc pro práci v rádiu. A hlavně děkuju Martinovi, který dělá hudební pořady, který vybírá pro vás kulturu, to jako to nemůžu ani mluvit jinak než v superlativech. Tak asi takhle. Tak ještě jednou a naposledy, vážení přátelé, do nového roku 2023 vám všem Svobodné rádio přeje jen to nejlepší, co si můžete sami přát. Ať se vám vyplní i vaše nejtajnější sny a přání. A hlavně, a to si přejí všichni lidé dobré vůle, hlavně, ať se tady můžeme takto slyšet a neduní nám nad hlavou padající rakety a bomby. Přejme si mír. Řekl to moc pěkně. Já slovo mír opravdu strašně málo slyším. Takže to je úplně ten největší základ. My jsme tady válku nezažili, ale naše rodiče ano. A já si pamatuju, co mi říkali. A strašně jsem se bála. A nechci, aby se báli naše děti, naši potomci, pravnoučata, aby procházeli takovou strašnou zkušeností. Tak ode mě je to na závěr všechno. Přejeme vám dobrou noc v tomto novém roce 2023 a budeš lepší, než byl rok 2022. Dobrou noc. Dobrou noc. A zítra od 19. nenechte si ujít kandidáta na prezidenta a já doufám, že našeho budoucího prezidenta Jaroslava Baštu. Dobrou noc.